Tady Ariel a vítám vás u dalšího videa. A dneska to po dlouhé době bude mít opět trénování tady Fénixe. A možná si tam hodíme nového koníčka. No a my jdeme na to. Jinak nezapomeňte na odběr a zvoneček, aby vám neuniklo žádné další video. Dejte like na tohle video a pokud se vám líbí, nezapomeňte mě sdílet, ať se k nám dostane co nejvíc lidí. Prosím, já už chci mít těch 50 odběratel, ať se vrhneme na těch 30, jasně, nerovna. 100 odběratel, takže jo, sdílejte, lajkujte, komentujte, napište mi do komentářů nějakou hru, co chcete, abych natočila. A jo, nezapomeňte taky na odběr a zvoneček. No a my se jdeme vrhnout na trénink Fénixe. Takže jdeme mu dát najíst. Jinak plánuju, že asi rozjedu opět sérii z Robloxu. A ještě z nějakých her, které najdu. Každopádně už nevím nějak co točit, takže jako snad vymyslím, co vás bude bavit nějaká série z Robloxu. Jakož to, že zase rozjedu videa z Robloxu. Každopádně mi můžete napsat do komentářů i nějaký hry z Robloxu, který chcete, abych si zahrála. Předem upozorňuji, žádný storyčka nehraju. Protože a jelikož je neumím, vždycky zhebnu na začátku, takže asi tak. Jo, takže nějaký míru milovný hry. Jinak koukala jsem, že můj první část příběhu má dost velký ohlasy. Takže jsem se rozhodla, že až budu mít ten příběh, s kterým jsem to natáčela, čas, tak dáme druhou část. Bude to na několik partů. Tak snad vás to bude bavit. A my ty jdeme dát Fénixovi jablíčka. Super. A papáš i mrkvišky? Mrkvišky taky. A co cukřík? Mňam, mňam. Ne, cukřík nepapá a seno? Mňam, mňam. Ne. Takže jenom mrkvičky a jablíčka. To bude zdravý koníček. Tak a poslední dostaneš mrkvičku. Tak já mimochodem mám miluji strašně strakatý koně, takže tohle je vlastně myslím, že i jediný strakatý kůň na Star Stable. Takže jsem prostě řekla, že ho musím mít, takže jo. A proto si ho tady v té aplikaci krásně vychovávám. Ale nějakou dobu si tu pobude, jelikož mé Star Coiny jsou na nule. Jelikož si mi tam někdo dostal a prodal mi jich 101 Star Coinů. Takže asi tak. Každopádně teď chvíli nebudu trénovat koníky. Než skončí Halloween. A jakmile skončí Halloween, tak opět začne trénovací videa. Doufám, že do té doby zjistím nějaký další story timey, jaký jsem zažila, nebo bychom se prostě jen tak pokecali, no. To je rychle, ježiš, to je krásný chod, jo, můj bože. Miluju to. Se mi strašně připomínají základy ty trakení. Ale OK. Určitě to nejsou základy. Tak. Ale chodama mi strašně připomínají základy, nevím proč. Jupi, máme 8. level lidičky.
Tak jdeme pokračovat, jdeme mu dát zase najíst. Doufám, že tohle video bude mít nějaký ohlasy, ne jak minule. Jsem třeba video z trénování tady Fénixe a nemělo to žádný ohlasy. A.k.a. má to doteď 0 zhlédnutí. Což mě mrzí. Tak jo, prosím. Tak nekoukejte se na ty videa, já... Chápu, že vás některý ty videa nebaví, ale já potřebuji ohlasit. A hlavně potřebuji do komentářů vědět, jaký hry mám točit. A nikdo se mi tam dosud neozval. Tak je asi tak. Jdeme na postranní kroky. Šikovnej Fénix. Tak, zum. Tak teď si zvykne tady na sedlo. Skvělý. A teď jdeme na skoky. Už vím, jak se bude jmenovat dnešní video. Šup, skoky zvládnu menší, tak jdeme na ty větší skoky. Jinak odstrnila jsem se z aplikace Autumnwind, protože už andálky kupovat nikdy nebudu, snad. Teda ne snad, prostě nebudu už asi nikdy kupovat knapstruby ani andaly. Ty koně se mi zprotivily. Už žádnýho prostě z nich nechci, takže... Ano. Proto tady budete mít dneska další nový hříbátko. O který se teda postaráme v dalším videu společně s Phoenix Dash. Tak. Phoenix Dash je dotrénovaný. Tak, a koho si vyberu? Švédíka. Si to ne, knabíka ne. Toho mám. Kámo, jak? Actually, já vůbec nevím. Tak si tam dáme třeba... Dáme Embermaina. Nebo že bys... Já vůbec nevím koho. Moment, podíváme se tady.
dobrý. Takže si vezmeme třeba tak buď Kleisera nebo Švédíka. Dobrá. Ty jste tam viděli možná mě a moji kamarádku s pár fotkek mých. Dobrá, dobrá. Takže si dáme... Buď tohohle Švédíka, anebo si mám tady z toho Kleisela, protože a schválně si tady je Musk. Musk. A chci... Bude se jmenovat... Coconut Musk. Takže tady máme malou kokonat, malýho... Nebo malou, malýho, nevím. Prostě malou kokonat a tu budeme trénovat v příštím videu. No, takže to bude teda pro dnešní video všechno. Mějte se hezky, nezapomeňte na odběr a zvoneček, aby vám neuniklo žádné další video. Dejte like, pokud se vám tohle video líbí a uvidíme se příště u dalšího videa. A nezapomeňte mi napsat do komentářů, jestli mám teda spustit znova sérii z Robloxu, jo? No to bude všechno, mějte se hezky a čus! A napište mi ještě do komentářů, jaký hry. Dobře, čus.